Dobrý den u dobrých zpráv. Kopnutí za milion si minulý pátek vychutnal fanoušek na Spartě, který se stal prvním šťastlivcem v historii, když z poloviny hřiště krásným obloučkem trefil miniaturní otvor v brance a vyhrál tak rovný milion korun. Tomu se říká štěstí. My ostatní si můžeme vykouzlit úsměv na tváři alespoň dobrými zprávami z našich regionů. V plzeňské Doubravce se sešli milovníci vína, ale taky celé rodiny, aby si užili pohodový den se sklenkou dobrého pití. Jo, dobře! Dobře! Habermanův park v Plzni na Doubravce byl v pátek i v sobotu v obležení 14 vinařů nejen z Moravy, kteří sebou přivezli své nejlepší produkty k degustaci. Počasí se letos opravdu vydařilo a tak dorazili tisíce milovníků vína a dobrého jídla. Doubravecké slavnosti vína již tradičně pořádá 4. plzeňský obvod. Dneska už máme vinaře, kteří se ozývají a chtěli by přijet, protože mají zprávy od kolegů z jižní Moravy, že to je výborná akce. Hudební doprovod slavností byl velmi rozmanitý. K degustaci návštěvníkům zahrálo několik kapel. Mám velkou radost, že i 7. ročník Doubraveckých slavností vína se nám povedl. Vidíte sami, že okolo nás je spoustu lidí, lidé si užívají celé dnešní odpoledne, budu si užívat i sobotu. Prostě jsem moc rád, že si každý může tady u nás na Doubravce užít kousek té Moravy. Kromě moravských vín zde bylo možné ochutnat i vína francouzská. V nabídce byly také francouzské sýry a spousta dalších specialit. Pro děti byly připraveny tvořivé dílničky a kolotoč. Velkým hitem bylo i ruční lisování vína, což si zdarma mohl vyzkoušet každý, kdo chtěl. A jaká vína se zde ochutnávala? Já jsem spíš na bílá suší vína, takže jsem ochutnal asi 2 nebo 3 košty a moc dobrý. Já se přiznám, že jediné místo, kde vypiju víno, je tady. No a když teda jednou koštuju za rok, tak se přiznám, že mám radši vína sladší. Tak já jsem ochutnala muškát žlutý, potom jsem ochutnala chardonnay a červené jedno, teďko nevím které. A všechny dobrý, hlavně suchá vína. Ochutnala si hiberna, vy? No. Já jsem měla rolandský šedý. Ochutnali jsme vína od vinaře, který známe už roky a rádi je pijeme, tak jsme přišli podpořit jejich vinařství. Pro televizi ZAK připravila Nikola Veselá. Hodně nevšední tábor proběhl v uplynulých dnech v Beskydech. Místo malých dětí si totiž pobyt v přírodě se spoustou sportu a soutěží užili karvinské seniorky. 30 seniorek z Karviné zažilo nevšední pobyt v krásném prostředí Beskyd. Společně s pracovnicemi odboru sociálního magistrátu města Karviné odjeli na retro tábor, aby si odpočinuli, pobavili se a tak trochu se i vrátili v čase. Retro tábor totiž obsahoval vše, co seniorky zažívaly jako mladá děvčata. Po návratu se všichni potkali ve spolkovém domě. Jedná se vlastně o jednu z aktivit, které organizujeme pro seniory. A zde byl seniorský retrotábor ve znamení seniorského 12. boje a dnes máme ohlédnutí za tímto táborem. Jde o to, abychom si zaspomínali, jaké aktivity tam byly, jaká byla legrace, jak se všichni bavili. No úžasné, všechny. Co se týkalo sportu, zvládli jsme to všichni, bylo to úžasné. Já už jsem tam byla po třetí. A jezdím tam strašně ráda, protože to je zábava takových mojeho ročníku, takže je to tam výborné. Tábornice fungovaly v týmech, oceněny byly na setkání, ale všechny účastnice jednotlivě. U nás je pořád stejná podstata, vyhrává každý, takže ty ceny budou pro každého, bude to takové i poděkování, že bylo fajn a že se můžeme těšit i na další akce. V dřívější době jsme zvažovali, zdali jako vlastně pokračovat v tom táboře, ale odezvy jsou velmi příznivé a naši seniori lépe
lépe řečeno seniorky volají potom, abychom organizovali takové setkání nebo takový výjezd i nadále. Je pro nás důležité, aby se lidé dostali pryč ze svého bydliště, aby měli jiné podněty a aby mohli strávit čas i se svými známými kamarády. Retrotábor se konal v rámci projektu Cesta na Olymp po našem. Pražská zoologická zahrada oslavila 93. narozeniny. V rámci státního svátku 28. září pak návštěvníkům nabídla slavnostní speciální program. Pražská zoologická zahrada slaví neuvěřitelných 93 let od svého otevření. Při této příležitosti návštěvníkům nabídla bohatý doprovodný program, včetně několika hudebních vystoupení, tak také křest nové knihy ředitele zoo Miroslava Bobka s názvem Snídaně s její excelencí. Je to další knížka nejenom o zoo, ale vůbec o zvířatech, o tom, co s nimi zažíváme my, ale třeba i jiní, zkrátka, co mě zaujalo. Na obálce je šiška, první mládě luskouna odchované v Evropě. Letošní výroční slavnost se nesla také v duchu jednoho dalšího významného výročí, a to světové plemenné knihy koně Převalského, která slaví 65 let. Tehdy byla svěřena Zoo Praha mezinárodní konferencí, která měla za cíl zachránit koně Převalského před vyhubením. Zoo Praha tedy tomuto cíli významně pomohla, od té doby vede tu světovou plemennou knihu a my se snažíme v úsilí těch našich předchůdců pokračovat, proto třeba také letošní transport koní Převalského do Kazachstánu. Transportu koní Převalského do Kazachstánu se ostatně věnuje i fotografická výstava Návrat divokých koní. Oslavy si nenechala ujít celá řada významných hostů. Mezi nimi byl i primátor hlavního města Prahy Bohuslav Svoboda. Je to jenom ukázka toho, že ta zoologická zahrada je skutečně zahrada, která je v té evropské a světové konkurenci mimořádná. Když se podíváte do všech těch klecí, výběhů a útulků, tam vidíte zvířátka, které jsou tam spokojená. A to je strašně důležitý, protože zoologická zahrada je vlastně jakoby omezení toho zvířete. Ale na druhou stranu je to jeho záchrana. Zoo Praha je tu s námi už 93 let. Za tu dobu se podařilo zachránit, odchovat a českému návštěvníkovi ukázat mnoho živočišných druhů, které by ve volné přírodě často ani neměl šanci spatřit. Navíc u pražského zoo máte tu výhodu, že za cenu jedné vstupenky se v podstatě podíváte do všech koutů světa. Ondřej Špec, Televize Praha. Český motokros proslavili po světě mnozí jezdci, hlavně na FMX exhibicích. Díky nadšeným rodičům a trenérům ale mohou mít nástupce. O závodnících, kteří mnohdy ještě ani neumí číst a psát, protože ještě nechodí do školy, jsem si povídal s velkým motonačencem. Dnes budeme mluvit o sportu, o motoristickém sportu, budeme mluvit o motokrosu s Emilem Končelem. Ahoj. Ahoj. Ty jsi z MX Kids Academy, což znamená, že to je motokros pro mladý, pro děti. Jak moc malí děti vlastně můžou usednout na motorku? Tak začínáme s dětma od 4 let a končíme zhruba koncem toho juniorského věku, což je 23. Hele, moje holka, a ty je teďko 5, se nedávno naučila jezdit na kole bez koleček. A to jsem byl hrdý otec, co jsem dokázal. A děti už ve 4 letech jezdí na motorce? Jo, jo, jsou takový jedinci a je to hezký podívání, hezký pokoukání a je to baví, takže i ty rodiče jim to dopřávají, takže jako jezdí. No. Jak je na tom Česká republika ve srovnání se světem? Máme nějaký mladý naděje a budeme jednou třeba slavit nějaký velký medaile? Jako teďko máme takovej drobnější útlum x letej, ale teďko startujeme nějaký juniorský projekt dětského juniorského motokrosu, kdy vlastně potřebujeme nějakým způsobem dát dohromady tu komunitu motokrosovou dětskou, aby jsme měli jak juniorský závody mistrovství republiky, tak vlastně veškerý závody na nějaký úrovni, tak aby jsme měli opravdu zaplněný, protože jezdců je dost, ale prostě chybí k tomu nějaká organizace a nějaký řád podle něčeho, aby to fungovalo, a teďko se snažíme něco nastartovat a myslím si, že to bude fungovat. Ty máš za sebou vlastně hlavní sezonu, protože jezdí se hlavně přes léto, přes prázdniny se taky dělají různý takový ty soustředění. Tak jak se dařilo a bylo něco zajímavého?
Tak my vlastně jsme se ještě nezastavili, takže jsme začali v dubnu a jedeme pořád do prázdnin. To byly samý závody a trénování. O prázdninách jsme měli v Dobřanech dětský kempy juniorský, takže tam jsme si taky užili 5 týdnů kempů. Do toho jsme měli ty naše aktivity mimo, kdy vlastně máme ještě na starosti juniorskou reprezentaci a kdy jezdili kluci vlastně mistrovství Evropy, byli jsme na mistrovství světa v Holandsku. No a teď u nás bývají poslední dva závody toho dětského mistráčku plus juniorka ještě, co mají kluci v Jíně 12. října a už zaplať pánbu bude trošičku volnější. No. Teď je vlastně tento týden před námi úplně poslední závod právě v tvém domovském místě v Dobřanech. Jak vypadají takový závody, jak to vlastně probíhá celý ten závodní víkend? Tak my už začínáme v pátek, je to prostě taková událost. Ty dětský závody jsou prostě takový o tom uvolnění, o tom show nějakým, takže v pátek už začínáme karnevalem dětským, pochopitelně, že rodiče to protáhnou trošku díl, ten dětský karneval, a v sobotu od rána už prostě se bude závodit kvalifikace, tréninky a potom už prostě poslední závod, takže jde dětem o body, jde jim o umístění, máme tam mezinárodní mistrovství republiky těch malých kategorií, přebor České republiky plus teda amatérský závody k tomu. Takže jako opravdu jsou i nabuzený, se dá říct. Takže si myslím, že to bude mít úroveň, bude to strašně moc hezký, ostatně vy budete u toho, že jo. Takže se těšíme. O kolika dětích tak mluvíme, když vjedou na trať? Kolik najednou je třeba dětí na trati? Tak my každý závod vlastně v podstatě, nebo tratě jsou homologovaný, co my jezdíme tratě, tak jsou na 40 závodníků. A u těch dětských závodů někdy se nám naplní opravdu těch 35-40, že máme i u těch prcků, ale jezdí to okolo těch 25-30 dětí, což je úplně super. Je to velká fackovačka? Musí tam být ostrý lokty? Jako je to takový, že i těm zkušeným, těm ostřílený, když vyrazí ty prckové úplně ty nejmenší na těch PVčkách, tak pak máme husí kůži, no. Jo, to jsou prostě neřízený střely, prostě ty děti všichni chtějí závodit a je to strašně hezký, když prostě od malička ty děti prostě už ví, o co jde, prostě nebojí se toho a nějakým způsobem jsou vedený a koordinovaný k tomu, že prostě ví, že mají závodit, dodržujou řády, ty disciplíny, je to hezký. Ty už jsi zmínil, že jezdíš taky s juniorskou reprezentací, tak jsou tam nějaké úspěchy za letošek? Tak letos jsme měli kluky na mistrovství Evropy, kdy vlastně jezdíme Central Europe Zone, to jsme začínali jsme v Dánsku, přes Holandsko, Německo, čtvrtfinále na mistrovství Evropy jsme měli v Litvě a finále mistrovství Evropy jako tradičně v Lokti při MXGP GP. Kde jsme měli jednoho závodníka pro letošek, který se dostal do hlavního závodu a na mistrovství světa v Herde, tam jsme měli 10 lidí sebou. 10 lidí, tam to byly 65, 85 a 125. Bylo to prostě těžký, ale prostě jsme Češi, ten písek prostě nám nesvědčí, je to prostě tak, jak to je, ten motocross evropský je před náma, Holanděni, Belgičani, Litva je výborná, že jo, takže prostě musíme na tom zamakat a musí prostě se ta příští sezona podařit líp. Závody na písku musí být opravdu hrozný, protože co já tak jako mám drobné zkušenosti s jízdou na písku, to musíš furt držet plyn, jinak tě ten písek sežere. Je to o zkušenostech a je to pochopitelně o tomhle, že ty kluci, kde vlastně se v těch zemích na tom jezdí a trénuje, tak prostě je to pro naše jezdce, je to strašný handicap, že? Protože to je úplně něco jiného a pro představu prostě i ty malinký motorky, ty prostě 65, co jsou, tam vyjíždí třeba 30 cm. Kole, kde celá trať, která má třeba 8 metrů, jedna kole vedle druhý a ty kluci v tom fakt skáčou, lítají prostě, takže je to hezká podívaná, pro ty naše kluky je to bohužel těžký. Co jsem tak zaslech, tak by měl být nějaký nový systém v trénování. Spojili jste se s Holanďanama, jsem zaslechnul. My začínáme od příštího roku, ale letos už jsme to připravovali celý rok. Budeme fungovat na bázi projektu, který funguje po celém světě. Je to projekt, který postavili Holanďani a my s nima budeme úzce spolupracovat v tomhletom
a je to prostě o tom dát dohromady dětský juniorský motocross, kdy vlastně u nás je ohromný problém, že ta komunita dětí a závodníků je tak roztříštěná hobby seriálama, hobby kapama, že v podstatě juniorský mistrovství republiky, to Open mistrovství republiky, mezinárodní i přebory republiky, prostě jezdí kluci na nějaký úrovni, že jo, a to ostatní jedou hobby seriály, kdy vlastně vůbec nemáme představu, co nám v té republice jezdí. Takže hned po novém roce už se začnou dělat měřený tréninky, kvalifikační závody, což nebude vyloženě i jenom pro nás, ale bude to i pro ty rodiče, aby v podstatě věděli vlastně, jak na tom ty jejich děti jsou, že jo? Protože všechny ty rodiče pochopitelně jedou na nějaký ty závody a přejou si, aby si domů odváželi ten pohárek, to je všechno strašně hezký, ale my bychom taky potřebovali, kdyby se ty děti mezi sebou poměřovaly, což je teda pochopitelně pro ty rodiče, protože ty rodiče budou vědět, jak to dítě jejich na tom je a jestli to je jezdec mistrovství republiky, že jo, nebo je to nějakého oblastního přeboru jezdec, nebo hobby seriálu jezdec. Takže si myslím, že to půjde hodně dopředu a byl bych strašně rád, kdyby ty rodiče to přijali tak, že to je vlastně služba pro ně. Jo. Není to nic, že by asi si někdo měl dokazovat autorita nebo někdo takovýhle, ale je to věc, že ty rodiče vlastně sami budou vědět, jakým směrem se ubírají, jestli je to dobře, jestli je to špatně, nebo jak vlastně ten motokros chtějí pobírat. No. Hodně mluvíš o rodičích těch malých závodníků. Je to tak, že někdy víc ten pohár potřebují ty rodiče než to dítě? Já jsem strašně moc známý tím, že jsem takovej nekritický, ale jako otevřený, co se týče tyhle těch věcí, ale z druhé strany zase ty rodiče ví, že já se nebráním tomu, prostě já jim vyjadřuju dík a respekt, že tím dětem dopřávají tenhle ten sport, jak určitě víš, prostě je to časově náročný, nákladný sport, takže prostě ty rodiče mají obrovský obdiv, že prostě tenhle ten sport tím dětem opravdu dopřávají. Takže za mě obrovský dík těm rodičům, akorát prostě občas někdy potřebují nějaké vedení nebo někam posunout asi trošku jinam, protože si myslím, že nejsou schopní posoudit, jestli ten směr je dobrý. Jo, mají třeba šikovný dítě, mají šikovného kluka, ale vnáší tam takového něco svýho, kdy jako bohužel ty tatínkové si ukájí takovou svou vášeň nějakou, takže nebo si plní ty svý sny, který jim se třeba nepodařily a ten kluk to třeba můžu vidět úplně jinak, ale jako myslím si, že tyhle ty věci, co my připravujeme pro ně a ty rodiče fakt budou jenom trošičku nad tím se zamýšlet nebo se nad tím pozastaví, tak si myslím, že jako budeme mít pozitivní ohlas na to. Co by měl být první krok, pokud jsem tatínek motorkář a řekl bych si, že třeba můj kluk nebo i moje dcera by mohli jezdit motocross. Mám první je vyválet v blátě nebo mám první je naučit jezdit na kole nebo co je takový ten první krok, aby zjistil, jestli to dítě vůbec na to je? Hele, první krok je pochopitelně, ty začátky jsou takový, aby uměl jezdit na kole, že jo, takovýhle věci, to je automatický, ale je to o tom, aby ty děti vlastně tam přišly a viděli, co to je. Tam je prostě, tam je tolika věcí od hluku ty motorky, který dětem vadí někteří třeba přes všechno, že když si na to sednou, tak najednou sedí na nějakém stroji a ten stroj se musí rozjet, že jo, co budu dělat, jo. Takže prostě je to těžký a ty děti se s tím poperou, některý jo, některý ne. Říkám, je hodně dětí, který si to vyzkouší a zjistí, že to nepůjde. Jo, a zjistí to i ty rodiče a třeba druhou, třetí, čtvrtou návštěvou i zase jsou některý, který změní názor, ale těch moc není. Některý, když se bojí toho rambajzu, můj kluk teda to má naopak, tomu se líbí, jak to rámusí a jak voní ten čout z toho, ale ty, co se bojí, ty by mohli jezdit na elektrických motorkách, který už jsem zahlíd, že i do profesionálního motokrosu nakukujou. Jo, nakouklo to už prostě při MXGP a při mistrovství Evropy, se jede kategorie e-bajky, jsou to vlastně v podstatě jako padesátky. My teda jsme, protože je taková doba, tak jsme letošní rok už jsem jednal s promotérem těchto závodů, který se jedou při MXGP a v únoru jsme pozvaní na jednání, kdyby jsme měli řešit, že bychom snad mohli nasadit dva jezdce příští rok do tohohle seriálu mistrovství Evropy e-bajků. Takže uvidíme, jak se to bude ubírat s tím, že vlastně MXGP plánuje pochopitelně kategorii elektromotorek taky. Je to prostě nějaká budoucnost. My prostě nám chybí ten benzín, že jo? Chybí nám ten dřev
ale asi s tím nic neuděláme, ale nemyslím si, že to nebude tak dramaticky. Děkuju, budu držet palce, ať to děti baví, ať to rodiče baví. No a jsou před náma poslední závody v Dobřanech, tak se třeba někteří lidé přijdou podívat. Děkujem, děkuji moc. S vámi se budu těšit na viděnou třeba právě v Dobřanech, a nebo taky u dalších pořadů naší televize. Tak ať se vám daří.